Při záběhu motoru nového automobilu nebo motoru po celkové opravě kontrolujeme dotažení hlav válců. Nejprve demontujeme ventilová víka. Momentovým klíčem 120 plus 10 Nm potom šrouby dotáhneme. K této kontrole patří též dotažení šroubů spodního víka motoru. Následuje kontrola vstřikovačů paliva. Demontujeme horní krycí plech motoru a odšroubujeme přívodní a odpadní potrubí paliva. Potom uvolníme matici třmene vstřikovače a pomocí přípravku vstřikovače vyjmeme. Vstřikovače očistíme a provedeme kontrolu vstřikovacích tlaků na hodnotu 17,5 plus 5 MPa. Pro motory označené štítkem E8 s příslušnými čísly platí hodnota 23,5 plus 5 desetin megapaskalu. Při výměně používáme vstřikovače s příslušným označením. Při montáži vstřikovače do držáku dbáme, aby ryska na vstřikovači směřovala proti rysce na držáku. Není-li na vstřikovači ryska, montujeme jeden ze čtyř otvorů proti přívodu paliva v držáku. Před zpětnou montáží vstřikovačů provedeme kontrolu seřízení ventilů na chladném motoru. Trubkovým klíčem vyšroubujeme uzavírací zátku na předním víku motoru. Stejným klíčem otáčíme klikovým hřídelem a sledujeme ventily osmého válce do okamžiku, kdy výfukový ventil uzavírá a sací otevírá, což je takzvané stříhání ventilů. Píst u prvního válce je v horní úvrati kompresního zdvihu a vůle ventilů má mít hodnotu 0,20 mm. V případě potřeby vůli se řídíme. Otočením klikového hřídele o 72 stupně stříhají ventily u třetího válce. Kontrolu provádíme na desátém válci. Pro pořadí seřizování vůle ventilů slouží tato tabulka. Při stříhání ventilů osmého válce seřizujeme ventily prvního válce. Při stříhání ventilů třetího válce seřizujeme ventily desátého válce. Kontrolu a seřizování provádíme u všech válců. Nyní můžeme přikročit ke zpětné montáži vstřikovačů, ale předtím důkladně vyčistíme jejich sedla. Třmen vstřikovače, jakož i matice přívodního a odpadního potrubí, řádně dotáhneme. Potom namontujeme krycí plech motoru a chladicí hadici k alternátoru. Zkontrolujeme těsnění ventilových vík a víka namontujeme.
Nakonec zkontrolujeme pryžové díly na sacím potrubí motoru. Další kontrolu ventilů a vstřikovačů provádíme vždy po spotřebě 18 000 litrů paliva nebo po ujetí 40 000 kilometrů. Hrubý a jemný čistič paliva chrání vstřikovací zařízení a prodlužuje jeho životnost. Zjistíme-li větší množství nečistot a vody ve skleněné nádobce, je nutná demontáž a vyčištění nádobky i síťového čističe. Odkalení palivové nádrže provedeme povolením odkalovacího šroubu. Výměnu vložky jemného čističe paliva provádíme pravidelně po spotřebě 9 000 litrů paliva nebo po ujetí 20 000 km. Vyšroubujeme střední upevňovací šroub, baňku vyjmeme, vyčistíme od usazenin a vložku vyměníme. Po zpětné montáži odvzdušníme palivovou soustavu ručním čerpadlem. Ventil automatické regulace chlazení je zamontován ve výfukovém potrubí prvního válce. Jeho správnou funkci kontrolujeme na teploměru přístrojové desky. Pokud by teplota motoru překročila 170 stupňů Celsia, vyřadíme ventil z činnosti a provedeme jeho kontrolu. Vyřazení ventilu spočívá v odstranění vymezovací podložky. Před kontrolou ventilu odpojíme olejové potrubí a potrubí k chladicímu prostoru. Ventil vyšroubujeme a odstraníme přívodní šroubení pro olej, včetně podložky. Potom vyjmeme pružinu s kuličkou. Drážkování obtokového ventilu i chladicí prostor řádně vyčistíme a otvory profoukneme. Před samotnou kontrolou seřízení zamontujeme vymezovací podložku. Připevníme indikátor tak, aby jeho trn dosedl s předpětím na kuličku a nastavíme nulu. Kontrolní měrku s hodnotou 0,2 mm vložíme mezi kuličku a tyčku a odečteme hodnotu na indikátoru. Rozdíl je příslušná vůle, která má mít 9 až 11 setin milimetru. Je-li vůle větší, obrousíme podložku. V případě, že je vůle menší, obrousíme čelní stranu tyčky. Dálkový teploměr motoru kontrolujeme v pravidelných intervalech po spotřebě 18 000 litrů paliva nebo po ujetí 40 000 km. Odpojíme elektrický vodič z konektoru v hlavě 10. válce a spojíme s kostrou. Při zapnutí klíčku se musí ručička teploměru vychýlit do maximální polohy. Spojkové obložení kontrolujeme pravidelně po spotřebě 4500 litrů paliva nebo po ujetí 10 000 km. Z horní části spojkové skříně demontujeme pryžovou zátku a otáčíme motorem, až se v otvoru objeví jeden ze čtyř distančních svorníků.
změříme vzdálenost mezi setrvačníkem a opracovanou plochou nálitku přítlačného kotouče. Nesmí být menší než 17 mm. Výměnu brzdové kapaliny provádíme po 2 letech provozu. Na odvzdušňovací šroubek posilovače spojky navlékneme hadičku, šroubek povolíme a se šlapováním spojkového pedálu kapalinu vyčerpáme. Po naplnění nádržky novou kapalinou provedeme odvzdušnění se šlapováním spojkového pedálu. Jakmile přestanou proudit vzduchové bublinky, dotáhneme odvzdušňovací šroubek při sešlápnutém pedálu. Předepsaným pravidelným kontrolním a seřizovacím úkonům u brzdové soustavy věnujeme mimořádnou pozornost, neboť přímo ovlivňují provozní bezpečnost vozidla. Před kontrolou a seřizováním zdvihů pák brzdových klíčů zajistíme vozidlo proti samovolnému pohybu i bez použití zajišťovací brzdy. Zkontrolujeme a případně doplníme tlak v brzdové soustavě na hodnotu 650 kPa. Změříme vzdálenost ode dna brzdového válce k čepu vidličky písnice v odbrzděném stavu a potom v zabrzděném stavu. Rozdíl obou vzdáleností je zdvih páky brzdového klíče, který nesmí přesáhnout maximální hodnotu 35 mm u zadních náprav a 80 mm u přední nápravy. Před samotným seřízením odbrzdíme a zkontrolujeme plynulé a úplné vracení písnice brzdového válce, neporušenost ochranných manžet a tloušťku brzdového obložení, která nesmí klesnout pod 6 mm. Seřízení provedeme otáčením seřizovacího šroubu směrem doleva na hodnotu 20 až 25 mm. U přední nápravy měříme vzdálenost od čepu písnice ke dnu brzdového válce. Zkontrolujeme tlak vzduchu v brzdové soustavě, zabrzdíme a změříme vzdálenost v zabrzděném stavu. Kontrolu vracení, ochranných manžet a tloušťky obložení provádíme jako u zadních náprav. Kontroly a seřizování brzdových klíčů je nutno provádět před uvedením vozidla do provozu, po ujetí 600 km, to je při první výměně oleje v motoru, při týdenní údržbě, zvláště v obtížných provozech, a po ujetí každých 10 000 km. Kontrola a seřízení zátěžové regulace brzdných účinků se provádí pouze v odborných opravnách. Vozidlo musí přitom stát na rovné ploše bez podélných a příčných sklonů, zajištěné proti popojetí bez použití zajišťovací brzdy. Zdvihy pák brzdových klíčů přední nápravy musí být seřízeny na hodnotu 45 až 55 mm, u zadních náprav 20 až 25 mm. Korba vozidla musí být zvednutá a řádně zajištěná. Pro odečítání tlakových hodnot jsou zapojeny manometry na kontrolní šroubení brzdného tlaku přední nápravy na levé straně pod budkou řidiče, na kontrolní šroubení stálého tlaku okruhu zadních náprav na vzduchojemu a na kontrolní šroubení brzdného tlaku zadních náprav za zátěžovým regulátorem. Zkontrolujeme délku páky zátěžového regulátoru.
Od středu otáčení ke středu spojovacího táhla musí mít 90 mm. Upevňovací šroubové spoje celého ovládacího mechanismu musí být řádně dotaženy. Pružný člen zátěžové regulace se po vychýlení musí vrátit do své stabilizované polohy. Před každým měřením brzdných tlaků musí být brzdová soustava naplněna tlakovým vzduchem na hodnotu 750 kPa. Sešlápneme brzdový pedál na plný zdvih. Brzdový tlak na manometru zadních náprav má být 220 plus minus 20 kPa. Brzdný tlak lze regulovat úpravou spojovacího táhla. Uvolníme zajišťovací matici a odpojíme spodní konec. Prodloužením táhla brzdný tlak snižujeme. Zkrácením táhla brzdný tlak zvyšujeme. Pro kontrolu brzdného tlaku zatíženého vozidla přizvedneme spojovací táhlo o 27 mm. Tato poloha odpovídá zatíženému stavu vozidla. Znovu dohustíme soustavu na tlak 750 kPa a sešlápneme brzdový pedál. Brzdný tlak u zadních náprav má být 520 plus minus 20 kPa, u přední nápravy 630 plus minus 20 kPa. Vrátíme táhlo do základní polohy, doplníme stálý tlak na 750 kPa a zkontrolujeme brzdné tlaky pro nezatížené vozidlo. Hodnota pro zadní nápravy má být 220 plus minus 20 kPa, pro přední nápravu 480 plus minus 20 kPa. Všechny údaje pro kontrolu a seřizování brzdných tlaků jsou uvedeny na štítku v kabině řidiče. Správnou, bezpečnou a spolehlivou funkci řízení vozidla zabezpečují pravidelné kontroly geometrie přední ředitelné nápravy. Provádějí se v pravidelných intervalech po spotřebě 9 000 litrů paliva nebo po ujetí 20 000 km. Na obě přední zvednutá kola připevníme držáky projektorů tak, aby opěrné podložky řádně dosedaly na disk. Předtím zkontrolujeme předepsaný tlak v pneumatikách. Umístíme teleskopická pravítka do pracovní polohy. Nasadíme projektory a zajistíme šrouby tak, aby uložení bylo otočné. Světla projektorů zaměříme na teleskopická pravítka. Otáčíme koly a pomocí kompenzačních koleček vyloučíme házivost kola. Přípustná odchylka je čtvrtina dílku na pravítku. Spustíme pomalu přední nápravu a zatočíme volantem několikrát na obě strany. K zadním kolům přistavíme stupnice souměrnosti. Jejich opěrné dorazy musí být ve stejné vzdálenosti a výšce opřeny o disk. Světla projektorů zaměříme na stupnice souměrnosti a přední kola ustavíme tak, aby na obou byla stejná hodnota. Potom zaměříme světla projektorů na teleskopická pravítka tak, aby světelné značky směřovaly na stejnou hodnotu. Na druhé straně vozu odečteme hodnoty a z jejich rozdílu vypočteme celkovou zbíhavost, která má být 0 až 3 mm. Odklon kol kontrolujeme pomocí vychylovací soustavy, kterou nasadíme na příslušný čep. Hodnota odklonu má být 3,5 až 4,5 stupně. Elektrická instalace má tři samostatné části. Jeden svazek je veden v kabině řidiče,
druhý pod přístrojovou deskou a třetí v pravém podélném rámu vozu. Dvě 12-voltové baterie jsou zapojeny do série. Při každé opravě elektrického zařízení vypneme odpojovač baterií. Nikdy nevypínáme při nastartovaném motoru. Alternátor slouží jako zdroj elektrické energie. Pracuje v soustavě s polovodičovým regulátorem a rozpínacím relé. Alternátor je levotočivého provedení a má ve svém výku 6 diod rozdílné polarity, což je nutno při výměně respektovat. Dobrá dioda propouští proud pouze v jednom směru. Špatné diody ukáže přístroj protékání proudu v obou směrech a diodu je nutno vyměnit. Uhlíky ve výku alternátoru musí být dostatečně dlouhé, pohyblivé a čisté. Při zpětné montáži výka na rotor zajistíme uhlíky dráty přes pomocné montážní otvory, které po montáži vytáhneme. Pancéřová hadice ventilátoru musí být zapojena, aby byl alternátor dostatečně chlazen. Rovněž klínový řemen musí být řádně napnutý. Polovodičový regulátor umožňuje snížit napětí pro letní provoz odpojením jednoho vodiče. Při výměně spouštěče je třeba dodržet vzdálenost mezi čelem pastorku a ozubením věnce setrvačníku. Má být v toleranci 2 až 4 mm a vymezuje se podložkami. Elektromagnetické vzduchové ventily slouží pro zastavení motoru, pro motorovou brzdu, pro řazení redukovaného chodu, pro řazení normálního chodu, pro zablokování mezinápravového diferenciálu a zapnutí pohonu přední nápravy, pro uzávěrky zadních náprav a pro sklápění přívěsu u vozidel T815S3 a T815S1A. Naftové topení má dvě bezpečnostní zařízení. Nedojde-li po zapnutí topení k zapálení paliva asi za 3 minuty, přeruší pojistný termospínač přívod proudu a topení se zastaví. Asi po 5 minutách lze topení znovu zapojit zatlačením tlačítka a závadu hledáme v přívodu paliva nebo ve žhavícím okruhu. Pokud dochází k vypínání jističe během provozu, je závada v přívodu a odvodu vzduchu, v odvodu výfukových plynů nebo v množství dodávaného paliva. Kontrolu nastavení pojistky přehřátí provádíme na zkušebním stavu. Změříme průměr výdechu stopení a v jeho osminásobné vzdálenosti umístíme laboratorní teploměr. Topení zapneme na plný výkon. Škrcením přívodu vzduchu začne stoupat teplota a pojistka přehřátí topení vypne. Pokud vypne při nižší teplotě, je nutno pojistku seřídit tak, aby vypínala při teplotě 170 až 190 stupňů Celsia. Pro
informativní zkoušku zdroje impulzu demontujeme oba elektrické kabely a zapojíme na kontrolní žárovku. Při zapnutém topení na plný výkon musí zdroj dávat 7 impulzů za sekundu. Zkoušku dodávky paliva provádíme na pracovním stole. Po uvedení zdroje impulzu a čerpadla do činnosti nemá být množství paliva větší než 200 ml za 10 minut při plném výkonu a 100 ml za 10 minut při polovičním výkonu. Množství dodávaného paliva upravujeme regulačním šroubkem, který potom zajistíme barvou. Před seřizováním světlometů sejmeme ochranou manžetu a skla vyčistíme. Rýhy skel musí být svislé. Tlak v pneumatikách musí mít předepsanou hodnotu. Položíme dorazovou tyč tak, aby se dotýkala levého předního kola a před pravým kolem byla ve vzdálenosti 51 mm. Přístroj posuneme tak, aby se výsuvná tyč dotýkala oběma konci dorazové tyče. Osa tubusu přístroje musí směřovat do středu světlometu a vzdálenost čočky přístroje musí být maximálně 400 mm. Potom zapneme světlomety. Střed světelného kužele dálkových světel seřídíme tak, aby měl největší intenzitu ve středu horního seřizovacího kříže. Tlumená světla seřídíme tak, že hranice světlo-tma probíhá po dělicí rovině až do středu a na pravé straně je odkloněna vzhůru pod úhlem 15 stupňů. Respektování zásad správné obsluhy a údržby automobilu zaručuje jeho spolehlivost i v těch nejnáročnějších provozních podmínkách.